Já k tomu použiju tuto 40W žárovku a budem postupovat tak, že ji chytím za patici a tento připájený drát přiblížím k hrotu Teslova transformátoru. Žárovka se rozsvítí. Mohli jsme vidět, že s rostoucí délkou výboje klesá proud a tím i jas žárovky slábne. Jdem si vysvětlit proč. Jak jsem říkal, vysvětlíme si, proč se žárovka rozsvítila. Opět na to použijeme nějakou animaci a zakreslíme si obrázek. Samozřejmě to budu kreslit velmi zjednodušeně, žádné malířské výkony a vypadá to nějak takto. Tady je Teslův transformátor, tady je žárovka, no a tady je blbeček, který drží v ruce. Takže tím jsme si nějak zrekonstruovali, co se stalo. Teď si to překreslíme pomocí elektrických schematických značek. To znamená, že zde mám nějakou cívku, jeden její konec je uzemněný a dále zde mám žárovku, no a mezi žárovkou a cívkou Teslova transformátoru je jiskřiště. Viděli jsme, že tam hořel elektrický oblouk, tak si tady nakreslíme schematickou značku jiskřiště. Dále samozřejmě moje tělo má určitý odpor, takže s žárovkou bude v sérii rezistor z druhé strany, no a obvod není uzavřen, moje tělo není uzemněné, a takže má proti zemi určitou kapacitu a tím pádem se chová jako jedna z desek kondenzátorů, druhou z desek je zem. Takže si zde zakreslíme kondenzátor a jedna z jeho desek je napojená na rezistor, což je odpor mého těla, a druhá deska je napojená na zem, což je zem samotná. V případě stejnosměrného proudu by žárovka blíkla jednou a to by se kondenzátor nabil a poté už by neprocházel proud. Takto se však vždycky kondenzátor nabije v jedné polaritě, a v okamžiku, kdy střídavý proud změní svoji polaritu, tak se kondenzátor musí nabít naopak a tím zde teče proud, protože se kondenzátor musí vybít a znovu nabít. K těmto změnám dochází pořád a proto žárovka svítí. Ještě bych chtěl moc poděkovat za zhlédnutí videa a taky za 48 odběratelů na YouTube, což je neuvěřitelné číslo. Před chvilkou jsem ještě děkoval za 25, takže jsem z toho strašně rád. Moc vám děkuju a doufám, že se vám moje videa líbí.